Dobrý den, my jsme tady dneska se Samem u takového nového stroje, který jsme dostali darem a jsme za to moc hrozně rádi. Sam je mladý muž, 22-letý, který ho před 5 lety srazilo auto na přechodu a z takového živelného sportovce se stal někdo, kdo musí trávit většinu dne na vozíku, ale Sam to nevzdává a rozhodl se, že se od nás odstěhuje a bude bydlet sám, takže to je jeho velký cíl a k tomu velkému cílu musí každý den sportovat a vlastně snažit se dostat do takové formy, aby mohl přesednout z vozíku a jednoho dne skutečně si ten svůj cíl splnit a odstěhovat se od rodičů a zároveň žít svůj samostatný život. A my moc děkujeme za tenhle stroj Unikreditu a všem jeho zaměstnancům, protože nám ten jeho velký sen dokáže splnit, naplnit a Sam slibuje, že na tom bude každý den cvičit a nebude se u toho stekat. Vůbec neříká. Ještě máme jeden sen, že odejde po svých, takže doufám, že tenhle ten stroj nám pomůže ve obou. Snech. Co řekneš Samé ještě? Děkuješ taky? Kdyby vám mohl nevědět bank. Unikredit bank. Takže to je asi všechno z naší strany a my jdeme teďka cvičit už.